Dnes to soutěží družstva Hasičského záchranného sboru Královéhradeckého a Pardubického kraje. Je to regionální kolo v požárním sportu. Máme tady celkem 4 disciplíny, a sice 100 metrů překážek, výstup do čtvrtého podlaží cvičné věže, štafeta 4x100 metrů a požární útok. Kromě krajských družstev se tady představí i reprezentační družstva, a to z Královéhradeckého kraje, reprezentační družstvo České republiky a také reprezentační družstvo hlavního města Prahy. Tady ta krajská kola se pořádají každý rok a je to vždy taková příprava, generálka na mistrovství České republiky v požárním sportu, které se letos uskuteční na konci srpna v Liberci.